Zdravím. Já mám jedno křeslo spadací. Ale vytáhnu to. Já bychom za to nemáčeli většině dlouho. Ruky dneska pej budeš točit. Jo. Aha, nechci dlouho trápit chudáka. Krásnej, no. Budeme si ti nechá, vej? Dobrý, jo. Hele, teď už je to dobrý, jo, teda. Rozběhem to tam ven. No, plaveš. Zepni si a potom... My jsme říkávali Archimedův zákon. Tu hlavu nebo to. Úplně. Žádná kamarádská škvírka. A co ty nohy máš je taky stáhnout teda? No, ale ještě by to bylo. Ty, nevím, jak jsou tam udělány ty manžety. Ale... ty potřebuješ... Tu máš už. Tý vestě nejsi. Kruh? A ne, že tam dole budete chlastat. To má vás neuzdí. Já se jednou nastáhnu nože. Thank you.
Já musím na záchod. No, to je hamburger. Ty jsi tam, co tam bylo vidět? Takže jsme to vyhráli.